a lot of times, because of education, we start to come in a kind of perfectionism. Často kvůli naši, jak byli jsme vzděláváni, začínáme chtít nebo být v stavu perfekcionist. So this is again from the heart way up in the head. Tak to zase je hodně daleko od srdce. Je to hodně o myslech. Nápad být perfekcionist. Nebo chtít. Yeah, and but if you're really in love with yourself and you really are free and you really are in this process where you really can feel it, then you don't feel guilty and you don't need somebody to tell you, wow, great, super, you know. Jestli opravdu milujeme se a cítíme opravdu dobře, nepotřebujeme ostatní, že budou říct, jsi super, děláš to správně. This is, for example, this is the couple who is staying for ages together. If she don't need that he say, wow, you're the greatest, and you know, and all these kind of things. You don't need it, and then you can stay together. Případ dlouhý vztah nebo dlouhou manželství většinou je například, kde ty partneři, nebo to říkala ta žena, nepotřebuje pořád slyšet, jsi dobrá, jsi krásná, já ty jsi. Jo, prostě to ví. A pak je šance dlouho být spolu s někým. Because everything what society teach us to look for outside, you have in yourself. Protože všechno jsou naši společnost nás učí hledat venku, už máme vnitř. And so when you're so in love, then moral is it's nonsense. Tak když opravdu jsme hodně zamilovaní, tak moralistický smysl je pryč. Because if you see what money makes out of people sometimes, yeah, for like also sexual wise, you know what's happening there, it's like a very confusing thing actually. Jestli vidíte, jsou dělá peníze jako s lidmi. Často to se míchá i se sexualitě a velmi divní věci začínají si. So there is where power want to over control power. Moral in this case is power, and then the craziness what people do about money is also power. Tak to je případ, kde nějaký paradigm nebo prostě přesvědčení kontrolu nebo chtění kontrolu chce kontrolovat další stejný systém. To znamená, že být morální nebo ten moralistický systém chce kontrolovat. A pak ten, co se děje s penězema, že ten systém peníze a finance taky chce kontrolovat, tak prostě začínají se míchat, kdo je větší moc v tom control paradigm. Jak se říká paradigma. So if an animal wants love from you and you don't give it to the animal don't attack you. Tak jestli nějakou zvěřátko chce lásku od tebe a ty toho nedáš, on ti nenapadne. But if you want to hurt the animal can attack you. Ale jestli chceš jí ublížit, ona může ti napadnout. Nebo bude ti napadnout. And this is the same what happened with the nawal. A to stejně s navalem. The nawal, the instinct knows when somebody is lying to you. Ten instinkt zná, když někdo lhá. Your instinct tells you when somebody is in a process which is dark for you, which is not in love for you. Instinkt říká, když někdo je v tmavší proces, což není náš a nemáme s tím spojit. When you start to live spiritual or work spiritual, you have the feeling before something is going on, because this is natural for persons, because we born with telepathic. Jestli začínáme žít duchovně, víc duchovně životu, pak začínáme opravdu vnímat hodně věcí, které mysleli jsme, že nemůžeme vnímat. Protože my jsme narození jako telepaticky, empaticky. So, you guys know the Dalai Lama. Znáte Dalai Lama? He's beautiful, isn't he?
Je krásný, že? Yeah. I mean, he's not the Sean Connery kind of dude, yeah? Není Sean Connery, But he's beautiful. ale je krásný. And I think he's even more beautiful than Sean Connery when he smiles, when he sings, you know? Já si myslím, že když zpívá nebo když snívá, je daleko krásnější než Sean Connery. And I think Dalai Lama, he really loves himself. A já si myslím, že Dalai Lama opravdu má lásku k sobě. So he gets something very childish in his face, yeah? Tak So innocent. On má něco jako hodně, jako děťátko v tváři. Hodně nevinný. And this is actually where you're going to be again, because you have this all in yourself. Just he spent much more time on developing this part than other parts. Tak to je, kde budete vy taky, protože to tam už je, to už tam bylo a je pořád. Je to jenom, že on už to zabývá hodně jako díl. So this is what I can tell you about why morale is not necessary and it's not going to get in chaos. Jo. A to je jako částečně odpověď na moje otázku, proč morální mysl není nutný a proč být nagválem nevytvoří chaos. It's actually just I can't teach people something they don't know. It's not like you come and learn Chinese. Není to možný, ona nemůže učit nikoho něco, co už neznají. Není to jakoby, že bude vás učit čínštině. In the workshop, what I'm actually just doing is I'm a guide. Yeah? Tak v workshopu dělá to, že je průvodce, duchovní průvodce. And I just help you people to remember how divine you are and give you the permission to use it. Because sometimes we need the permission again because we had another permission when we were small. Yeah. Já jenom vás pomůžu. I'm just a spiritual guardian. Yeah, that I know. Yeah. Okay. That you're helping to get them one more time. No, I give them the permission to use it. Yeah, okay. Because this No, is the very important. divine, yeah. Že ona jenom dává možnost být v tu originální posvátnost a to povolený tam být a to používat. Yeah, so because when you were small, maybe you was getting another permission that you're not allowed to use it anymore. Tak možná, když byli jsme malí, dostali jsme jiné informace, že tohle to nesmí, nemůžeme to používat, nemůžeme v tom být. Nebo máme být jinak. We Aboriginal people, we believe that the voice is there to make sounds, to sing for great spirit. My domorodci myslíme, že ten hlas existuje a že můžeme zpívat pro velkého duše. So, doesn't matter if you have the greatest voice or if you can't sing in this kind of like perfectional idea. Tak to vůbec nevadí, jestli máte krásný hlas nebo nemáte perfektní hlas, podle toho se říkají, že je krásný hlas. When the mother starts to sing for the child relax. Even the mother cannot sing. Když matka začíná zpívat pro svoje děti, ta dítě uvolňuje se, i když ta matka neumí zpívat vůbec. Yeah. The child recognizes his father from the voice because the father said to the belly. Tu dítě poznávají svoji tátu přes hlas, protože on mluvil kolem bříško nebo bříško, když byli deloze. That's why in the one of the trance situation we use in the nawal is we start to drum the drums like a heartbeat. Tak pro toho, že dostaneme do trancu a zůstaneme v trancu, používáme bubny, které jsou jako tap srdce. And we sing our song, our soul song. A zpíváme naši duchovně, nebo píseň naší duše. Yeah, we allowed to scream out pain and to shout out love and happiness. Kričíme ven naši bolesti a pak zpíváme naše radosti.
So in the Noel workshop, what we're doing actually is to make a space where everything is all right, to be sad, to be happy, to let all things come out, to be born in this power and knowledge of love. Tak co děláme je, vytvoříme ochránený prostor, kde všechno je povolené. Všechno může jít ven. Hneví a nášvanosti a lásky. A že můžeme vrátit k původně, nebo prapůvodně stav přirozeně lásky. So when you see the monks or you see Aborigine people, you know, they take, or like also you have this in the middle of America, they do pictures with little beads or semen or something, you know, they make great pictures. Takže vidíme mnichy, jako v Ázii, často dělají takový obrazy s malými semínkami nebo úplně maličký věci, vytvoří obrazy. But it's not like a painter or an artist who want to do a professional kind of work and be so professional and exact. And if it's not really like this, like go like, I'm stupid. We don't do this. Není to jako malíř, který chce dělat úplně něco perfektní, nenadávají na sebe, když není to úplně perfektně udělané. But they do a totally perfect job. I mean, ale to dělají perfektní the mandalas, they're incredible. They do. Jsou úžasní, jsou vytvoření. And it's like a meditation, the work. A je to jako meditace. And it's with love. S láskou. So even the job you're doing, it's not your favorite job, but in this process you are right now, it's giving you food to be good at home. Tak když děláme práce, které nemáme rádi momentálně, stejně to nám dává peníze a že můžeme mít jídlo a že můžeme být domů. Maybe you can also do it in this kind of love thing, like you say, okay, I'm doing the service here right now, you know, at the cash count, you know, that people can go home with the food, or you know, some people have to clean, but you do it with love, you know, like cleaning women is great. The atmosphere. Jo, je to dobrý jakoukoliv práce dělat s láskou, že děláme tuto obsluhu tetko a že jakýkoliv věc, co děláme v lásku, pak to dává hodně. Because it's not true that the person who's working in a factory packing things together is not as same as important as the boss who's collecting all these people. Protože není to pravda, že ten, který pracuje ve fabriku, je méně důležitý než ten, který to vede. Because if we didn't have the people who pack the things, we couldn't go in the supermarket and get a package of milk. Protože jestli on nepracoval a nedával to do balíčku, pak bychom nemohli jít do potravínek a to koupit. So it really doesn't matter what you're doing in this time. Do it with love, and if you want to change it, just change the view of necessary what is your process. Tak je to fajn, jestli jak děláme jakýkoliv práce tetko, máme to dělat s láskou. A jestli chceme to změnit, je to dobré si dívat na tom, jaký je to čas v našem procesu, kam chceme presměrovat, ale to dělat s láskou. My mother, she's a medicine wheel teacher. She's teaching the Lakota medicine wheel, and I've been growing up in this kind of way of thinking, and this called the Red Way. Moje matka učí léčivý kruh a vychovávala mě jako v tuto moudrosti a to říká, lidi to říkají červená cesta. So everything what I'm doing, I have this kind of view in the position and situation and process I am. Tak všechno, co dělám z tuto pohledu, jakož to je její kořeny, to pochází z této kořeny. Lakota, pardon, to neříká, to se stalo Lakota. So you people are sitting in the soul. Tak vy sedíte v místo duše. Yeah, actually it's there. Tam. Actually it's It's there. north. North is here? Yeah. Yeah. Okay. There's kids. There we have the kids. Here we have the men. Tak muž. Já? Men. Aha. A my? Yeah. Až sem? Yeah. My. Sedíme v muži.
Oni jsou v dětě? We are women. Oh, you're in the woman. Yeah. Okay. So they're in the soul. They're in the soul. Wait, Yeah. again. Soul. So Aha. Duše. Vy jste v duši. men. North is men. Muž. Soul, east. Soul. Yeah. Child, south. Děti. Aha. Děti. West, woman. Mhm. Yeah. So if I sit there, my thought's gonna change. Tak když já budu sednout tady, moje myšlenky budou jiný, jako budou změny. If I go to the soul, I go and pray. Jestli tam jdu, protože chci modlit. I make love to get a child. A nebo miluju a že můžu utéct. So behind the man is the stone from Great Spirit. That's why I put here my head when I go to sleep. Tak za mužem je ten kámen velký duch a proto ho dáváme hlavu v tuto směru na sever, když spíme. Yeah. So when you make a decision and when you want to sign a contract or something, you make sure you sit in the north. Tak když chceme podepsat smlouvu nebo dělat důležité rozhodnutí, buďte jistí, že nebo je to dobrý se sednout na severu. Yeah, and more about that you learn in the workshop Daily Spiritual Life Day by Day, and also with my mother in the Medicine Wheel workshop. Víc o tom můžete dozvědět jako buď na workshop, kde Panterra užívá ty různé techniky, anebo přímo s Alicie, jak ona učí léčit. So I start to talk about myself, or you want to know more about Nawal? I have one more question about Noah. About the animals and plants that are connected with each of us. Where does it begin? Does it begin in the prenatal, or is it a karmic connection that repeats every time, or how does it happen that one person is a sheep and another person is a bear? When you are dead. Maybe I'll just translate my question. Yeah. Aha, sorry. Já jsem se ptala, kdy se to stane, kdy se spojíme se zvířetem nebo s rostlinou, tak jak vyprávěla na začátku, jestli se to stane v prenatálu, nebo jestli je to karmická záležitost, nebo jestli se to pořád opakuje, jak to, že jednou jeden člověk je ovce a druhý je medvěd. Na co to navazuje? Yeah, so we believe when you die, you know everything. Mm-hmm. So you tell me after you die. I want to know before that. Yeah. Říká, že když umíráme, víme všechno. My věříme, že když umíráme, víme všechno, tak ona může vyprávět. I'll come. So, how I understood is that when we decided to incarnate, we incarnate in the fourth direction. Tak když rozhodli jsme inkarnovat tady, děláme tu inkarnaci v ty 4 různých směrech. Because when you are so, like, maybe, it's like when it's funny situation, you have somebody living with you, some spirit, it can go in you, can go in a plant, can go in a stone, spirits can go everywhere. So it's not necessary to be still connected with someone. Somebody asked me, said like, yeah, but what happened when the animal died before you died? This I really can't tell you, because sure, an animal don't live like 100 years like me, But maybe then it's getting again in this animal, because animals, they have more space in their body. For a human being, when another soul is in your body, it's strange. Twin people have this sometimes. I will just say it, yeah. Tak víme, že duchy prostě duchové existují a máme s tím zkušenosti, jak prostě můžou být v bytě nebo v někoho jiného. To prostě víme, že můžou existovat i bez těla. Ale Panterra říká, že ona to pochopí takhle, že když vezmeme tělo, taky
děláme tu inkarnaci v zvěře, v rostlinách a v kameni. Specifický jeden, který je součást naší duše. So when a woman loses a baby, yeah, sometimes the soul stay with the dog or the cat or the bird. Tak když žena se ztratí, nebo přijde o miminko, se ztratí miminko, často ta duše zůstane u zvěřátko nebo prostě kolem. But if you have a baby wish and you get a little cat and you cut the cat here so it's not stinking in a house, yeah, then maybe you have a problem to get babies. That's karmic. I believe in karma things like this. Yeah, but when you die, then you're a soul and you decide by yourself what you do in the karma. Or in life, you do a karma process and you do ritual to cut your karma. You know, I do a lot of ritual where we cut karma because when you understand that you made a mistake and you forgive yourself, then really by the soul, then the karma is cut. Tak PANTERRA říkala, že tím, že inkarnujeme, děláme toto rozhodnutí. Jak začínáme žít a tak dále, můžeme i dělat věci, které vytvoří karma. Například, oni neví, že máme jaký to slova? Castration. Kastrovat kočky a psy. Tak dále. Oni myslí, že nemá to být udělaný a je to se vytvoří karmický dluh. Pro toho oni dělají i rituály na prostě očištěný, ostříchnutý karma. A ještě říkala, že vlastně se může stát, že když vy sterilizujete kočku, takže třeba nemůžete otěhotnět. Jo, a že to je ta karmická to je ten karmický jako... So, people who believe that it's okay to do something really bad, then they don't even have karma. I think the karma is something what happened with your feeling of guilt, actually. Ona říká, že lidi, kteří ani nemyslí, že to špatně něco dělat, že je to špatně dělat něco špatně. Lidi, kteří nesejtí vína, ona si myslí, že v této situaci se nevytvoří karma. Myslí, že karma je spojený s pocit vína a s emocemi. So, if you want to know how murder feel after being killing people, yeah, then go in jail and talk to the people. I don't believe that they have good dreams because it's very famous that the soldiers, they come back from the wars, they have a very heavy time to sleep. Tak říkáte vraždy, lidi, kteří vraždí. Když chcete vidět, jak oni sejtí potom, když zabijou hodně lidí, můžete jít do vězení a jim se ptát. Je to velice často, že i po válce nebo po takový zločin, že ani nemůžou spát, že mají noční můry, že opravdu prostě jsou No, že ty mrtvé duše za nimi chodí. Jo, no, ale jakože ten karmický tlak je na ním. Sejtí to. Yeah, that's why I think karma is actually the idea of human being. Your soul, when you die, will have this feeling of, I want to go back to sort something out. And the most thing why people, I think, come back to sort things out is because of love. Že karma vytvoří takový vztah lidský, že i po smrti ta duše cítí, že chce se vrátit, dokončit něco. A PANTERRA myslí, že většinou ta duše dělá takový rozhodnutí kvůli lásce. Because all religion and all belief talk about the spiritual love, yeah? When you get the situation, you look in the eyes, can be your child, can be your man, can be your woman, you know, can be your father, or can be also even your pet, yeah? You look in the eyes and you say,
I loved you before, I love you now, I will love you ever. Tak i v mnoho tradice, mnoho náboženství mluví o duchovní láse. A to může být k matce, k partnerům, k zvěřátku. Prostě když se díváte do očí, že milovala jsem tě, tetko, tě miluju a budu tě milovat. Yeah, so that's also happened a lot of times. That's the mystery of a woman actually. The woman knows the child much more longer before the child comes. To je taková záhada, vztah mezi žena a svoje děti. Ona zná tu děti, zná tu duše, nebo je v kontaktu daleko dřív než u té hodně. And when you make love and you get a child, so you're blessed. Tak když milujeme a u té hodně, tak je to požené. No question? Is that okay for you? Yes. It was an open answer. But I think I will find out when I marry. I really believe, I don't believe that, I don't know about you, but I know a lot of people, and me either. I know I was a man, I can remember this very, very good. But doesn't mean that I'm now a man woman, I'm very female. Alright? So I can't tell you, I remember that I was another animal or had another connection with a stone or a plant. But I know my plant and I know my stone. But did you find out in the ritual, or did you just find out in the meditation? All my life is a ritual actually, because my mom is a Chaman woman. Sometimes she was having teaching at home, I was present, like my sons, Because, so for example, a few animals appears to me that's your powers, the power animal. The power animal is coming like this. Tak moment. I can support. Okay, good. Tak Panterra říkala, že neví, co vás, ale ona pamatuje i jiné životy a tak dále. Prostě ví, že byla muž, protože může to v sobě cítit, nebo má prostě to. Ale to neznamená, že tetko, že cítí jako muž, nebo že je nějaký zmatek. Nemůže říct, že byla jiná zvěřátka, nebo byla jiná kámen. Nemá ten vztah, tetko, ale ví, jaký má kámen, jaký má rostlina a jaký má zvěřát. A pak, where did it go? Já jsem se ptala, jak na to přišla. Jestli prostě v rituálu nebo v meditaci, nebo jak nám říkala, že to vždycky věděla, protože je dcera šamanky a vždycky to s ní jako vyrůstalo tady to. Yeah, what was the last? You started to go somewhere else. Yeah, we have ritual to help you to get your power animal or your guide. Power A animals. já jsem říkala, že jako jsem třeba mi objevovala různý zvířata v meditaci a jestli je to spojené s tím, ale říkala, ne, to jsou silový zvířata. A silový, you said that power animals approach like this. They come Yeah. to you. Yeah. Or they're here, they sit there. Silový zvěřátky přijdou jako takhle, nebo jsou kolem, prostě jsou s tebou. Yeah. And the difference between the power animal and Nagval? Can you The say? Nawal is you. Nagval je ty. Yeah. Není rozdíl. Je to stejný bytost. Jako And this don't change. The power animal change in your process. Nagval nezmění se. Ty silový zvěřáty můžou změnit. Život je proces, jiný procesy, občas přijdou další, nebo jiný na podporu a ochranu, ale Nagval nezmění se. So we are actually people who have a lot of reincarnation because we are in a new world. So that means we have here goddess, we have angels, yeah, we have different kind of spirits inside of us too, which is not forgettable, right? Tak my tady mezi námi, protože žijeme tetko, máme hodně inkarnací za námi a hodně různých způsob byty, tak jsou tady i anděle, jsou tady bohyně a tak dále, protože my jsme tetko v tom novém světě, tak prostě všechny přišli pro toho, tak mnoho různých druhů
ale mnoho různých jako existencí máme za námi. So that bloodline got something to do also who are you right now, because when you are a soul, in my belief, you decide I'm gonna go in this bloodline because this was your bloodline anyway before. Tak rodenická linie, nebo jak se říká, bloodline, krv. Jo. Prostě taky hraje rol, protože když rozhodli jsme inkarnovat, nebo i v dřívější inkarnace, prostě byli jsme spojení s tuto linii, nebo prostě zvolili jsme pro nějaký hodinu. Yeah. So a person who's a goddess is totally different than an angel or a prince. Tak člověk, který je bohyně, nebo v jiné existence je bohyně,